Já jsem dnes prováděla dvě konzultace s ženou a s mužem a oba nezávisle na sobě řešili složitou partnerskou situaci. A mě to vedlo k takovému zamyšlení, k čemu nás vlastně ty partnerské krize, ale ve výsledku i další životní krize vlastně vedou. A došlo mi tam několik věcí. Za prvé, ty kritické, složité, bolavé situace nás obrovským způsobem zvou do pravdy a upřímnosti, kdy nás to doslova dotlačí, abychom byli upřímní vůči sobě i vůči druhým. Jednak třeba vlivem té bolesti začneme ztrácet určité zábrany a také začneme být víc nekompromisní a víc si dovolujeme prožít, co se v nás opravdu odehrává, a také si často, alespoň doufám, dovolujeme jít za tím, co skutečně potřebujeme a co pro nás má skutečný význam. Pochopitelně to se děje, když už se trošku oklepeme z toho, co bylo složité a bolavé, protože na prvním místě je šok, paralýza, bolest, bezmoc, vztek, a ty pocity potřebují jít ven. Kritická situace většinou potřebuje i emocionální uvolnění, protože díky tomu se může uvolnit náš nervový systém. Pokud reagujeme emocemi, které si nechceme dovolit prožít, protože je to nepohodlné, protože je to nevhodné, protože já nevím co, tak jim obrovsky ubližujeme sami sobě. Proto je důležité nejprve dovolit a vypustit emoce, které v sobě můžeme mít nahromaděné. Často ta kritická situace je spouštěč pro uvolnění i emocí, které jsou mnohem starší. Pocity bezmoci, pocity bolesti a tak dále. Tohle všechno musí jít ven. Pochopitelně se v tom nechceme utopit. Takže v určitou chvíli je pak důležité, jak kdyby se zvednout z té země a aktivně hledat cesty, co dál. A tady velmi pomáhá získat odstup a nadhled. To se může dít třeba i díky tomu, že vycestuju někam na nové místo. Zkrátka opustím to prostředí, kde se běžně pohybuju a jdu na nové místo, odkud uvidím tu situaci, svůj život a sebe nějakým novým způsobem. To velmi pomáhá zkrátka vystoupit z tohoto prostředí, kde se to všechno děje, a podívat se z určitého odstupu a nadhledu. A k tomu i ten fyzický odstup, fyzická změna místa může velmi pomoci. Dál je velmi důležité pustit si, a dokonce nejenom pustit, ale třeba i si vyžádat podporu do svého života. Nebát se otevřít a požádat o pomoc, požádat o podporu. To může i vypadat tak, že zavoláte někomu, kamarád, známý, klidně i cizí člověk, když na to přijde, a řeknete třeba, potřebovala bych se svěřit a jenom u mě buď a drž mě za ruku. Jo? Dovolte si identifikovat a požádat o to, co potřebujete. Když je to z hloubky, když je to pravdivé, když je to upřímné, tak je to čest pro někoho, aby mohl být součástí. To se dotýká druhých lidí u srdce a lidé chtějí být nápomocní. Jsou vděční, když můžou být oporou, podporou, když mohou nějakým způsobem přispět. Tady chci ještě zdůraznit, že tolik lidí se za své krize stydí, ať už je to krize vztahová, krize zdravotní a tak dále, a tak dále. Tolikrát se s tím setkávám, že když procházíme něco těžkého, třeba i duševně, tak vlastně máme pocit selhání, pocit, že takhle nesmíme být vidět před ostatními a jdeme se schovat a trápíme se. A přitom je tak důležité a tak úlevné a tak posilující a současně i transformační, když si dovolíme jít s tou kůží na trh. Samozřejmě ne bez rozmyslu s kýmkoliv, ale
je tolik lidí na světě, kteří jsou citliví, vnímaví, podporující a kteří vám velmi rádi tou oporou budou a kteří budou s tím, co prožíváte a opravdu to nebudou odsuzovat. A to je většinou taková ta představa v hlavě, jakože to nesmím sdělit, to kdyby to věděl svět, ale ne všichni, ale tolik lidí na světě vás bude milovat právě proto, že si dovolíte být tak upřímní a z té hloubky sdílet. Takže pustit pocity, nebát se být vidět, nebát se říct si o podporu, vyžádat si podporu, přijmout podporu. A když už to jenom trošku jde, pokusit se o odstup, nadhled, podívat se na tu situaci, na sebe a na svou další životní cestu z nějakého nového pohledu. V neposlední řadě chci zmínit, že krize v sobě, když si dovolíme to vidět, skrývají také dary. A ve výsledku je to o tom, jaký význam my přiřadíme tomu, co se děje. Můžeme se zhroutit a litovat a považovat se za chudinku a nadávat na osud nebo na ostatní, ale můžeme té situaci dát také nějaký význam, který z toho udělá posilující zkušenost. Tady chci jenom zdůraznit, nesnažte se o to, když jste ještě třeba ani neuvolnili své emoce, abyste za každou cenu byli v nadhledu a v pohodě. Ne. Tam je opravdu důležité dovolit si i ten emocionální průplach a zkrátka si to prožít se vším všudy. Ale když už dosáhnete určitého uvolnění a je tam o něco vyšší kapacita, tak se podívejte i, jaký význam, i ve smyslu, jaký přínos tahle těžká situace pro vás může mít do budoucna. A každá těžká situace v sobě skrývá i dary, když jsme připraveni je vidět, anebo bych dokonce řekla najít. Protože někdy je musíme zkrátka najít. Krize nás také zve do pravdivosti a ta pravdivost se týká i toho, kdo jsem a kam jdu a co mi v životě dává význam. Ta pravdivost se může projevit i tak, že najednou máme odvahu být upřímní, říkat věci, které bychom se jinak báli říct. Dokonce i krásné věci. Třeba se bojíte někomu vyjádřit, jak moc si máte rádi. A nebo se bojíte říct, na čem vám skutečně záleží. A někdy je to právě zase kritická, těžká situace, která nám dovolí mluvit v té větší pravdivosti a přiblížit se tak jak sobě, tak i ostatním. A já, jak jsem si tady v duchu dělala ten seznam a dívala jsem se vlastně na ty znaky, které vnímám kolem krizí, tak mně došlo, že i náš výcvik Kortač, 10denní výcvik vědomé práce s tělem, je takovým transformačním kotlem, který bývá pro mnohé právě i podporou v nějakém přechodovém období, a někdy i kritickém období, kdy o něco v životě přicházím nebo v něčem cítím nelad ve svém životě, potřebuju, abych se znovu nasměroval nebo nasměrovala, aby můj život znovu měl smysl a šťávu a aby mě bavil. A nebo vyloženě to může být i ta situace, kdy procházím něco bolavého, vztah se mi zhroutil, něco jiného se mi hroutí, zdraví se mi hroutí, a vlastně to, na co jsem se spoléhal nebo spoléhala najednou, je v ohrožení a nebo dokonce už není a čeho se teď mám zachytit. A znovu, jediné, co nám pomáhá, když jednak se zakotvujeme v sobě, ale současně si dovolujeme vnímat nějaké širší souvislosti a podporu i zvenku. A to je jak podpora lidská, tak podpora, ale i něčeho, co nás přesahuje. A my se tohodle všeho dotýkáme, kdy na výcviku je nádherný prostor pro to uvolnit ze sebe někdy i dlouhodobě potlačované bolesti a zranění. Každý z nás si něco takového nese. A díky tomu uvolnění zažít obrovskou úlevu. Zažít si láskyplnou podporující
energii těch dalších lidí, kteří jsou tam ve své lidskosti, ve své přirozenosti. Za mě je obrovská úleva, když jste v prostoru lidí, kteří si dovolí být tam za sebe, být bez masek, být v té lidské nahotě, nahotě duše, a protože tam najednou cítíme propojení, tam cítíme blízkost, po které tak toužíme a které se nedá zažít, dokud držíme odstup a fasádu. Máte tam podporu, nádhernou podporu, která vám umožňuje vidět i sebe a svou životní situaci z nového úhlu pohledu. Podporu, která vám pomůže projít i vaše těžké, složité pocity s větší lehkostí a dovede vás to k potřebné úlevě. No a do toho navíc ale získáváte v sobě nové dovednosti a nové návyky, které vás ladí na to, jak prožívat ve svém životě víc radosti, víc smyslu, víc smysluplných vztahů, víc blízkosti, víc tvořivosti, víc osobní síly i životní energie. A já o tom mluvím s obrovskou radostí, protože už cítím, jak se blíží náš následující kortač, což je výcvik, který začal vznikat tehdy ještě jako víkend, ale později se rozrůstal, ale začal vznikat už v roce 2005. Dnes je to kurz, kterým prošli už tisíce účastníků za těch necelých 20 let a přinesl obrovské množství životních posunů a transformací. A i pro mě jako lektorku je to pokaždé nádherná zkušenost, kdy se ještě víc otevírá i moje srdce, kdy jsem znovu a znovu dojatá z těch příběhů, kterých můžu být součástí, kdy i já se raduju z té lidskosti a kde i já čerpám z toho obrovského množství energie, které na kurzu budujeme. A velmi mě těší a vidět i životní příběhy a příběhy a osobního a vztahového rozkvětu, ke kterému díky kurzu také dochází. Pokud to, co říkám, ti dává smysl, pokud tě to oslovuje, pokud to promluvá k tvé duši, tak ještě stále teď můžeš zvážit i, že se připojíš už za pár týdnů a vstoupíš do prostoru, kde zažiješ dost pravděpodobně svůj vlastní životní přerod, kdy budeš cítit, že jdeš ještě hlouběji k sobě, že se mnohem víc potkáš se svým tělem i duší a pravděpodobně získáš i skvělé přátele a někteří z nich ti zůstanou po zbytek života, ale hlavně a především se mnohem silnějším způsobem ukotvíš v sobě a získáš další inspiraci do svého života a prožiješ něco, na co už pak budeš celý život vzpomínat a z čeho budeš čerpat. Jak už jsem říkala, já se obrovsky těším, protože i pro mě je to zkušenost nádherná být v tom prostoru a být toho součástí a moci další desítky lidí takhle podpořit na jejich životní cestě. Takže pokud tě to láká, běž se podívat na denisapalečková.cz, najdi si výcvik Kortač v kalendáři akcí a pokud k tomu budeš mít jakékoliv otázky, napiš. Já se budu moc těšit.